Vás zdravím u dnešního videjka, dneska to bude taky trošku jiný videjko, pokud chcete si i vy vyzkoušet Titanica nebo jakéhokoliv huge, tak tohle dokoukejte. A jinak tahle hra se jmenuje Pet Simulator Z, jinak dejte tady like a odběr, je to trošku něco jiného. Vlastně když půjdete tady do obchodu, tak tady máte vlastně v podstatě všechno koupené, je to v podstatě jak Pet Simulator X, akorát, že tady to máte zadarmo a ne za Robuxy. V podstatě můžete si tady vyzkoušet Titanic, můžete si tady vajíčka koupit v podstatě zadarmo, neboli za džemy, máte tady, asi vidíte, kolik tady máte diamondů, takže asi tak, máte tady 100 kvadrilionů diamondů, což je mega hustý. A napadlo mě, že bych to pro vás zkusil natočit jinak, napište dolů do komentáře váš nick a někomu, kdo napíšete váš nick, tak pošlu něco zadarmo z normálního pet simulátoru, takže tam napište teďka nick a my jdeme na to. Já už jsem si tady trošku něco vzal a je to tady tohle, což je mega hustý Titan Huge, je mega vzácný, jinak tady můžete vidět, že tady někdo už má nějaký Titaniky. Zajímá mě, co se třeba prodává, jinak jo, je to strašně pomalý, nevím proč je to tak pomalý. Tady se prodává Titanic Catka. Tady nejde vidět ani co se prodává, ok. Ale je to fakt hodně hustý. Máte tady i scavenger vajíčko, je to v podstatě úplně to stejný co v normálním, ano, taky tady mám asi takový štěstí jak v normálním bych řekl. A zkusíme si ze strany otevřít nějaký vajíčka, jestli nám padne nějaký ten huge. A nepadlo nám nic, což nevadí, vidím, že prostě nemám štěstí, jo. A otevřem si další a byla by docela stranda, když by mi ani z jednoho nepadl Titanic nebo huge. Docela by to bylo smutný. A kámo, 16 vajíček jsem otevřel a nic prostě. Já jsem mega unlucky na tady tu hru. Pokud chcete si zahrát, tak mi napište, jak se ta hra přesně jmenuje a já vám pošlu když tak odkaz, jestli chcete. Samozřejmě můžete si to vyzkoušet, je to celá zdarma, můžete zkusit taky to jezdit na Titanicovi, jaký to je mít vůbec Titanica v lokru. A já bych řekl, že nám normálně asi nic nepadne. Že by? Tam mě reálně doopravdy nic nepadlo. Kamo Titanic Hellrock, kamo Titanic Angelus. Tady jsou, tohle není jakoby úplně Pet Simulator Z. Je to vlastně nějaká nová hra, kterou jsem našel asi před, já nevím, 10 minutama. Vypadá docela zajímavě, docela mě zajímá, co se tady dá vlastně všechno dělat. Jo, ten tady má Titaniky, jak můžete vidět, a tady jde něco koupit, co je něco nového, nevím ani co to je, ale ok, z toho padá jenom Titanici, Titanic Y se to jmenuje. Ok, vypadá to docela zajímavě, Nerd Game se to jmenuje, ok. Ok. Zajímá mě, jak vypadají ve hře, a jsou to takový v podstatě, jakoby Huberti, akorát mají jiný skin, ok. Můžete, tak si můžete dát otra a já si vyberu tady toho huge, nevím vůbec co to je za huge, ale ok. Jakoby úplně nám to nefunguje, ale ok, třeba se to načte. Už se to načetlo, je to trošku zabugovaný, jak můžete vidět. Ale všechno tady funguje tak, jak má, takže je to v podstatě normální pet simulátor. Akorát, že tady máte všechno zadarmo. Což se podle mě vyplatí, borci. Tady má tady exkluziv chef vajíčko, což je hodně hustý. V životě jsem to neviděl, ale ok. A potom tady máte, že za 300 bilionů si můžete koupit Titanic balunketku, což je opravdu hustý. Když to takhle fungovalo i normální, tak by to bylo hodně hustý, borci. A tady asi nejde, co? Když třeba napíšu, já nevím, Titanic. O, nic, asi nic. Je to strašně zalagovaný, nevím proč se to tak strašně seká. Ale zkusíme si otevřít tady pár vajíček a už vidíte, že mám Titanic balunketku. Což mám bohužel jenom tady v tom pet simulatoru a nemám ji v reálný pet simulatoru, ano, bohužel. V dočetu pro tady moji fake Titanic balunketku. Merchant přijel, ok.
Je to tak trošku zabugovaný, no, je to taky trošku jako, co si budem, tady budou taky Titanice, ne, tady není nic pro jistotu, aha, OK. Otevřem si ze srandy 16 vajíček. Aha, to nedělá, ty vago, to je hodně zabugovaný. To je hodně zabugovaný, borci. Tady můžete vidět, že jenom já to nemůžu vykliknout. A chci nám usednout. To nejde. Jak to, že to nejde? Halo. No nic, já se tady s váma loučím a loučím se tady s Fake Pet Simulatoru. Ano, chtěl jsem vám ukázat, jak můžete získat Titaniky. Takže mějte se krásně a my se zítra vidíme u videjka. A dokonce jsem si na ní sednul, nebo nesednul jsem si úplně na ní, stoupil jsem si, ale OK. Což se taky počítá, takže já se tady loučím s váma s Fake Balonketkou a mějte se pěkně a čus.